Vážení spoluobčané, vítám tuhletu možnost, že opět po nějaké době k vám můžu promluvit na aktuální téma, které hýbe obcí v souvislosti s přírodní katastrofou, která nás postihla na konci června. Tím výbušným tématem, nebo tématem, o kterém se hodně diskutuje, je veřejná sbírka, její stav, způsob rozdělení jednání zastupitelstva. Abychom vůbec mohli jako obec rozdělovat finanční prostředky, museli se najít dárci, kteří ty finanční prostředky obci poskytli. Chtěl bych touto cestou poděkovat všem fyzickým osobám, obcím, městským částem, firmám, různým společnostem, sborům dobrovolných hasičů, různým spolkům za to, že na moravské obce a obce na Podluží včetně Lučic nezapomněli a skutečně díky jejich štědrosti a solidárnosti se na účtech obcí shromaždili nemalé finanční prostředky. V Lužicích to je k dnešnímu dni zhruba 58,5 milionu korun a jsme za ně skutečně rádi a vděční a do poslední koruny je využijeme. Ujišťuji o tom všechny dárce, s kterými hovořím nebo které nám píší. V Lužicích se vyrojily z ničeho nic obrovské davy a skupiny lidí jako odborníci na veřejné sbírky, na to, jak z veřejné sbírky se tvoří, vznikají, jak se rozdělují. Jsem tím překvapen, ale myslím to ironicky, protože ty všichni jsou odborníci na veřejnou sbírku, přitom myslím, že málo kdo ví, že na veřejné sbírky je samostatný zákon, podle tohoto zákona postupujeme a postupovali jsme. Podle zákona musí tu veřejnou sbírku osvědčení té veřejné sbírky potvrdit krajský úřad. My jsme tam podali tu žádost a podle toho materiálu osvědčení o datu přijetí a zahájení transparentní sbírky nebo veřejné sbírky jsme od 30.6. tohoto roku mohli tuto veřejnou sbírku začít. Důležitá je další věc a to je účel té sbírky a ten přesně z tohoto osvědčení zní takto. Účelem sbírky je shromáždění finančních prostředků na pomoc obci Lužice postižené živelnou katastrofou tornádem dne 24.6.2021. Cituji z osvědčení, které jsme od krajského úřadu získali. K té sbírce se vážou, nebo k těm darům se vážou různé smlouvy. Část těch finančních prostředků v těch menších částkách od fyzických osob je bez jakékoliv smlouvy, bez jakéhokoliv dokladu, ale většina obcí, firem chce uzavřít darovací smlouvu. My jako obdarování ty dárce nějakým způsobem nelimitujeme, nenařizujeme jim nic a přijímáme jejich návrhy darovacích smluv tak, jak nám je zašlou. Bylo by nefér, kdybychom my jako obdarování si vymýšleli a dělali tam nějaké psí kusy a ty dárce naštvali. Postupujeme tak, že tu darovací smlouvu, kterou nám ti dárci zašlou, pokud tam není úplně nějaký nesmysl a to se nestalo, tak smlouvy v té podobě, které obdržíme, podepisujeme. Jsou tři skupiny smluv. První jsou smlouvy, kde je řečeno to, že finanční prostředky jsou určeny na pomoc občanům postiženým tornádem. K dnešnímu dní je to přibližně 12 milionů korun, takto vazaných prostředků, ne na konkrétní osobu, ale je to na obecně na majitele těch nemovitostí a je to 12 milionů. Největší balík těch finančních prostředků je balík určený na potřeby obce, kde je napsáno, že je to na stavbu zdravotního střediska, na obnovu městského mobiliáře, na obnovu zeleně, na obnovu veřejných ploch a tak dále. To je největší hromádka. A třetí hromádka, kde to určení není ani takové, ani makové, je to v nějaké obecné podobě a nedá se z toho vyvodit, jestli to je určené pro fyzické osoby, pro majitele nemovitosti nebo pro obec. My, když jsme 12. srpna na zastupitelstvu rozhodovali, kolik finančních prostředků budeme směřovat na občany, na postižené majitele nemovitostí, vychází nám částka zhruba nějakých 20 až 25 milionů korun podle toho, kdo všechno tu žádost podá, jak budou ty žádosti klasifikovány, kategorizovány a tak dále. Neboli z těch 12 milionů přibližně, které jsou dneska určeny na fyzické osoby nemajitele nemovitostí, obec tuto částku zdvojnásobuje a je připraven rozdělit zhruba těch 20 až 25 milionů korun. Myslím, že to je fér, že to je správné, že to je v pořádku, odpovídá to relacím jiných neziskových organizací, které tady působily, které podporovaly majitele těch nemovitostí, takže obec z toho nijak nevybočuje. Chci říct, že obec v žádném případě není objednatelem tornáda, není subjektem, který tornádo způsobil a obec není subjektem, který má nahrazovat v plné výši škody způsobené tornádem na soukromém majetku. Obec stejně jako stát, stejně jako neziskové organizace, stejně jako různí sponzoři
přispívá těm lidem na to, aby měli usnadněnou tu práci, to je v pořádku, ale není od toho, aby hradila plně veškeré škody, které tornádo způsobilo. Toto je potřeba jasně říct a aby se to všichni jasně uvědomili. Zastupitelstvo 12. rozhodlo srozumitelně, jasně, jednohlasně. Vážím si té jednoznačnosti a jednohlasnosti v tom smyslu, že zastupitelstvo celou dobu, co je tornádo, tak skutečně funguje z mého pohledu výborným způsobem. Ukázala se řada zastupitelů ve vynikajícím světle s nasazením, s obrovským entuziasmem a se snahou pomoci, takže jsem hrdý na to, že můžu stát v čele takového zastupitelstva. Není to úplně běžné, víte, že v sousední obci, k čemu třeba došlo v Mikulčicích a tak dále, nechci zasahovat do záležitosti druhých obcí, ale to, že v Lužicích zastupitelstvo po celou dobu fungovalo a funguje velice konzistentně a transparentně, je pro Lužice strašně dobře. Každá z těch obcí čtyř, nepočítám do toho Hodonín, ale počítám z toho ty obce mezi Hruškama a Náma, tak přistupují k tomu jinak. Některé obce nepřispívají nebo jsou rozhodnuty nepřispět občanům žádnýma finančníma prostředkama, žádnou korunou. Některé obce chtějí přispět, ale podstatně menšíma částkama než Lužice. Zastupitelstvo přijalo jakési obecné zásady, které bude potřeba naplnit k tomu, aby se ty finanční prostředky přímo z transparentního účtu těm občanům mohly vyplácet. Ty zásady jsou poměrně jednoduché, jsou srozumitelné, jasné a transparentní. Z těch zásad já jenom uvedu některé, všechny ty informace jsou na webových stránkách obce, kde je i formulář podání té žádosti, ale ty zásady jsou zhruba tyto. Řešíme, my jsme to nazvali vlastně v tomto okamžiku pouze první kolo rozdělování těch finančních prostředků a jedná se v tomto prvním kole pouze a jen a výlučně o legální stavby. Skutečně odmítáme se bavit o jakýchkoliv přístřežkých, přístavcích, kůlnách, maringotkách a dalších záležitostech. Pouze se bavíme o legálních stavbách, nehovoříme o černých stavbách a považuji skutečně za drzost, že někteří majitelé černých staveb se domáhali, aby jim starosta potvrdil formulář pro Červený kříž, že chtějí přispět na demolici, že jejich barák, jejich černá stavba úplně zmizela z povrchu zemského, aby jim starosta potvrdil, a aby mohli získat od Červeného kříže 250 tisíc. Považuji to za nehoráznou drzost. Takže bavíme se jen a výlučně o legálních stavbách, to je o stavbách, které jsou zapsány v katastru nemovitostí. Tyto stavby mají šanci na to, aby ty finanční prostředky získaly, ostatní šanci nemají a je zbytečné to zkoušet. V případě rodinných domů, kde se jedná o úplnou demolici na základě rozhodnutí stavebního úřadu, je obec připravena vyplatit příspěvek těm majitelům 300 tisíc korun na rodinný dům. V případě obecního bytového domu to bude 300 tisíc na byt, které bude vyplacen majiteli nemovitosti, to znamená obci Lužice. Další kategorie je částečná demolice, kde došlo současnému odstranění střechy, podkroví, štítových zdí, patra a tak dále. Tam bude vyplacena částka nebo příspěvek 150 tisíc. Pak se jedná o třetí kategorii, kde to je kompletní výměna střechy, krovů, bednění, krytiny, oplechování. Tam to je částka 100 tisíc korun. A pak se jedná o dílčí poškození rodinného domu, kde se jedná o dílčí opravu střechy, dílčí opravu fasády, výměnu oken a tak dále, kde je ta částka 50 tisíc korun. Další dvě částky se týkají rekreačních nebo jiných objektů, kde v případě těchto staveb, když byla úplná a částečná demolice, je to 50 tisíc a v případě výměna střechy nebo nějaké dílčí poškození je to částka 25 tisíc. I tyto stavby musí být legální a musí být zapsány v katastru nemovitostí. Samostatnou skupinu pak tvoří dvě bytovky u nádraží Českých drah v Lužicích, kde to jsou družstevní bytové domy a tam zastupitelstvo rozhodlo o vyplacení částky 150 tisíc korun na objekt, ne na byt, ale na objekt, takže dohromady bytovému družstvu, kdy si požádá, bude vyplacena částka 300 tisíc korun. Tyto kategorie jsou, opět se je to zveřejněno na webu, jsou srozumitelné, jasné, transparentní a považuji je z hlediska obce a v porovnání s okolníma obcema za velkorysé a pro občany určitě přínosné. Další věc je ta, že žádost podávají všichni spolumajitelé té nemovitosti, většinou to bude společné jmění manželů, ale někde se může stát, že to bude v nějakém poměru rozděleno mezi nějaké sourozence nebo v rámci dědických řízení, takže je potřeba, aby tu žádost podali všichni spolumajitelé, protože my nemůžeme vědět, jaké jsou mezi majiteli, spolumajiteli vztahy, nevíme, jestli jeden majitel, spolumajitel souhlasí, druhý nesouhlasí, třetí má takový názor nebo makový názor, proto trváme na tom, aby žádost byla podána
a tak to bude i koncipovaná i smlouva na všechny spolumajitele těch nemovitostí. Ten příspěvek se nedotýká žádných doplňkových staveb typu plotu, pergoly, terasy, samostatné garáže, bazénu a tak dále. Týká se výlučně toho hlavního objektu, ať už to je rodinný dům nebo objekt rekreační. Ten příspěvek je určen jen a výlučně na obnovu těch nemovitostí, případně těch domácností, které byly tím tornádem zasaženy, protože toto je účel i té sbírky, takže musí být ten účel promítnut i do té smlouvy a bude promítnut do té smlouvy mezi obcí jako dárcem a tím dotyčným majitelem nemovitosti jako obdarovaným. Chtěli jsme tu agendu dělat co nejjednodušší, proto jedinou přílohou k té žádosti je fotodokumentace, která bude srozumitelně a jasně dokumentovat míru poškození té nemovitosti, aby z ní bylo patrné, jak ta nemovitost byla zasažena a do které kategorie patří. My zároveň pracujeme s materiály, především od Člověka v tísni, kteří hned v počátku celou tu obec prošli, zmapovali, máme poznámky ke každé té nemovitosti, v jakém stavu byla, v jakém stavu se nacházela po tom tornádu, takže i z toho budeme vycházet jako s nějakým vodítkem o míře a stupni poškození té nemovitosti. Může se stát, nebo rozhodujícím orgánem, který to nějakým způsobem bude posuzovat, v prvním kole bude rada obce, bude-li kdekoliv nějaký spor nebo nějaká nejasnost, nebo nebude tam jednoznačně určení, jestli ta zasažení je takové nebo makové, bude k dispozici stavební komise, která bude nějakým způsobem jako poradní orgán rady tyhle ty sporné otázky vyjasňovat, řešit a předložit radě k rozhodnutí nějaký závěr. Pokud bude sporná záležitost i pod tomto kroku, tak finální rozhodnutí bude na zastupitelstvu obce. Já jsem i na veřejném jednání apeloval na to, aby ti lidi postupovali rozumně, velkoryse, aby se neupínali ke všem možným detailům a drobnostem, ale aby byli velkorysí v tom, že obráceně obec v tomto případě by postupovala, kde to bude jednoznačně, budeme postupovat rychle a ty finanční prostředky v podstatě bychom rádi každý týden v nějakém množství vypláceli tak, abychom do září nebo v průběhu září měli vyplacené podstatnou část těch finančních prostředků, o které bude požádáno. Termín pro podání té žádosti je do poloviny listopadu tohoto roku. Ta naše sbírka je ohraničena 31. prosincem tohoto roku, kdy ta sbírka bude končit. Ti z vás, kteří byli na zastupitelstvu, tak ví, že obec z toho transparentního účtu rozhodla usnesením zastupitelstva, že převádí na svůj běžný účet k použití obce v tomto okamžiku 30 milionů korun. Je to naprosto v pořádku, naprosto legální, naprosto opodstatněné, naprosto transparentně, naprosto odůvodněné. Takže 30 milionů budeme převádět na náš běžný účet, zbytek, nebo ne zbytek, ale to, co lidi požádají, tak bude rozděleno na základě těch jednotlivých žádostí. Chci říct, a je to takové i nějakým způsobem symbolické, že na zastupitelstvo tentokrát přišlo zhruba 45 lidí a přestože jsme projednávali vážné otázky, nejen tu veřejnou sbírku, ale řešili jsme i otázku nějakých dalších investic obce, záměru obce, rozpočtové opatření té obce, tak po tom bodě 3, kdy jsme skončili, řekli jsme, jaké jsou ty kategorie, jak jsou rozdělení těch finančních prostředků, tak 90% těch občanů se zvedlo a odešlo a to další je nezajímalo. Byli vyzváni k tomu, aby ještě předtím, než se zvedli a odešli, jestli mají k tomu rozdělení, k těm obecným podmínkám nějakou připomínku, nezvedla se ani jedna ruka, nezazněl ani jeden hlas, nějaký, ať už to byl dotaz nebo nějaká připomínka, nezaznělo nic, lidi se zvedli a odešli. Poté, co jsme to rozhodli, tak samozřejmě všichni věděli všechno, všichni jsou chytří, všichni vědí, jak ta sbírka je koncipovaná, jaké jsou ty smlouvy, všichni mají na všechno názor a já jsem si tady dovolil jeden takový vybrat. Je podepsaný, nebo je tam uvedené jméno, to jméno vám nebudu číst, není podstatný, ale jenom abyste věděli, jaký názor třeba taky občané mají. Dobrý den vám, pane starosto, přát nehodlám. Doufám, že jste na sebe a vaše zastupitelstvo pyšný, to, co jste udělali, snad ani nejde pojmenovat. Peníze byly posílány lidem a ne, abyste si je začleňovali do rozpočtu všichni, kdo jste proto hlasovali, byste se měli stydět. Propadněte se hanbou a nasleduje podpis. Tento vzkaz beru taky vážně, tento názor tady je, já jsem za něj rád. Je vidět, že ten člověk vůbec netuší, o čem mluví.
Nepřekvapuje mě to, čekal jsem to, čekali to i starostové jiných obcí, protože jsme v kontaktu, ale závist si myslím, že není v žádném případě dobrá cesta do budoucnosti a vyvolává jenom zlo a takový smrádek. Z veřejné sbírky, protože takové hlasy byly, že už jsme kdo ví, kolik z té veřejné sbírky už bylo ukrojeno a na co jsme to všechno použili nebo nepoužili. Z veřejné sbírky nebyla do dnešního dne, a hovoříme spolu 18. srpna, nebyla uvolněna ani jedna koruna. Bude po té, co bude potvrzeno usnesení zastupitelstva, budou převedeny ty finanční prostředky 30 milionů na běžný účet obce, to je s vědomím zastupitelstva a z rozhodnutí a schválení zastupitelstva, a začnou být u těch nesporných případů vyplaceny první finanční prostředky na základě smlouvy těm jednotlivým majitelům. K tomu bude docházet, takže z toho transparentního účtu ty finanční prostředky začnou ubývat. Je jasné, že ta solidarita nějakým způsobem slábne, že těch dárců ubývá, což je pochopitelné, logické, správné, ale skutečně děkujeme všem, ještě do dnešního dne chodí, volají, píšou malinké obce. Včera jsem mluvil se zástupci nějaké malinké obce u Náchoda, 130 lidí, posílají nám nějakých 24 tisíc, takže obrovská gesta a obrovská solidarita. Takže si to neskažme nějakou tady závistí, že by myšíma válkama, ale buďme velkorysí. Obec měla od počátku, co likvidovala následky tornáda, nemalé náklady. Je potřeba, aby to jasně zaznělo, aby si to všichni uvědomili, protože například likvidace té suti, odvoz té suti ze soukromých pozemků, ze soukromých majetků, ze soukromých staveb, hradila v tomto okamžiku plně obec. Byla to částka zhruba 1,9 milionu korun za uložení odpadu. Nepočítaje v to práci těch dobrovolníků a těch firem, které tady pomáhali, které tady vozili tuto suť, nehovořit o práci a náklady hasičů. Ale obec zaplatila za uložení odpadu 1,8 milionu korun. A nebyl to odpad jenom obecní, byl to dominantně odpad a suť z těch soukromých majetků, které obec likvidovala. Obec zhruba měsíc, možná necelý měsíc, zajišťovala jídlo pro desítky a stovky lidí, pro hasiče, pro jednotky integrovaného záchranného systému, pro dobrovolníky, pro občany ze zasažené oblasti. Byly dny a víte, že to jídlo fungovalo od rána, začalo se ráno snídaní a končili se v pozdním večeru večeří. Byly dny, kde se vydávalo 800 až 900 obědů, pouze obědů. Ty náklady, zase ty firmy, které nám to zajišťovaly, zpočátku první týden to dělali sponzorsky, od druhého týdne zcela logicky jsme jim to platili, využívali jsme do určité míry i třeba darů, protože jsme dostali nějaké potraviny, tak se třeba i z těch potravin něco vařilo nebo připravovalo. Nicméně ty náklady za to jídlo a za to stravování byly k dnešnímu dni je uhrazeno zhruba 1,2 až 1,3 milionu korun. To je další částka, kterou ta obec už musela vydat a vydala ji ze svého rozpočtu, ne z rozpočtu z transparentního účtu, které musela uhradit. Samozřejmě víte, že probíhají úklidové práce jak v oblasti kratin, v oblasti ploštin, ale i z vašich soukromých majetků, a doposud ty práce probíhají dominantně pro vás, neříkám, že úplně všude nebo ve všem zdarma, ale dominantně ano, ale tyto práce musí někdo hradit, protože firmy, které to provádějí, nežijí ze vzduchu, ale živí své rodiny, mají své potřeby, auta nejezdí na vzduch, ale jezdí na benzín nebo na naftu. Takže ty náklady, které obec k tomuto dní, ty úplně první měla a které byly hrazeny z běžného rozpočtu obce, dosahují částky zhruba 5 milionů korun a samozřejmě ještě nás čekají náklady další. My počítáme s tím, že bychom v nejkratší možné době chtěli rozhodnout o prvních i takových obecních aktivitách, obecních záležitostech, které považujeme za nutné, aby z hlediska toho života ty obce v té zasažené oblasti byly dotaženy. Jednou z těch věcí je kompletní výměna a oprava veřejného osvětlení, aby v těch lokalitách bylo světlo, aby tam nebyl vytvořen prostor pro nějaký krádež a nějaký nepříčetnosti. Samozřejmě s tím souvisí instalace rozhlasu. Máme tady už nabídku jak na obnovu veřejného osvětlení, máme tady nabídku na instalaci bezdrátového rozhlasu, odpadkové koše a takové drobnosti, které s tím souvisí. Takže toto, tam chceme zaměřit pozornost v co nejkratší době, aby toto bylo připraveno, hotovo a ta obec v tomhle tom fungovala, ať už v oblasti ploštin, v ulici Důlní, na ulici Velkomoravská a tak dále.
Probíhá v těchto dnech proběhla práce na prohlídce a kontrole kanalizace, na vyčištění kanalizace, vyčištění dešových vpustí. Chtěli jsme zmapovat a vědět, jestli ta kanalizace byla nějakým způsobem zasažena, nebyla, bude někde vyžadovat po zásahu ty těžké techniky nějakou úpravu nebo opravu nebo něco takového. Uvidíme, jaké jsou ty výsledky, jaké budou, a podle toho budeme postupovat i v této věci. Na závěr se vrátím, já jsem už o tom hovořil jednou, ale chci to ještě zopakovat i na základě rozhodnutí toho zastupitelstva, a to je ta moje soukromá situace. Platí to, co jsem řekl při tom posledním, při té poslední reportáži, která tady byla z televize RTV, je točena, že nebudu, přestože podle té kategorizace bych měl možnost žádat o nějakých 150 tisíc, protože došlo k částečné demolici u mého objektu, takže o tyto finanční prostředky žádat nebudu a na peníze z transparentního účtu obce nebudu se o ně ucházet. Vím, nedělám to jako nějaký výraz hrdinství, nebo já nevím čeho, vím, že tím zase volám spekulace, kdo ví, co zatím je a kdo ví, kde ten starosta, k jakým penězům, kde přišel a co si kde ulil a neulil a kde co získal nějaký materiál nebo nezískal a tak dále. Nemám vůbec nejsem ochotný a nemám ani čas, energii těmto řečem se nějakým způsobem bránit. Jsou-li lidé, kteří se tímhletím zabývají, je mi líto, že tráví čas takovýma věcma a že nedělá něco pozitivního a něco, co má smysl a co ho bude naplňovat a co bude přinášet užitek obci, sousedům, známým, přátelům. Jestli mají potřebu zabývat se dnes a denně starostou a tím, z čeho a jak rekonstruuje svůj barak, který mimochodem ještě ani nezačal, tak ať ti lidi takhle postupují a takhle pracují. Opakuji, na transparentního účtu obce nebudu žádat jako starosta ani korunu. Vážení spoluobčané, opakuji, stojím plně za rozhodnutím zastupitelstva, považuji ho za vyvážené, považuji ho za správné, považuji ho za srozumitelné a transparentní. Je snaha, aby se ta zeleň obnovila ve značné míře, protože když ji neobnovíme, tak tady vznikne Sahara a ty klimatické podmínky budou ještě horší, než byly doposud. Takže bude snaha pomoci, budeme to ještě vyhodnocovat, budeme vidět, kolik těch finančních prostředků nám ještě dojde, takže bude tam ze strany obce určitě úvaha, jestli a v jaké míře pomoci majitelům pozemků. A je zde srozumitelné, jasné úsilí obce, starosty, rady, aby i ty nadační, případně jiné zdroje se zapojily do toho a mohli těm majitelům čistě jenom pozemku pomoci. Je to v zájmu nejen jich, ale je to v zájmu celku, protože zeleň, výsadba, která by tady měla být, ať už se jedná o sady, o vinohrady, pomůže celé této krajině a tomu regionu, je to tady vlastní a pomůže to. Přeju vám pokojné, nenávistné, srozumitelné a veselé dny končících prázdnin. Přeju vám pěkné podzimní dny. Věřím, že se v září potkáme na vinobraní, že zorganizujeme v listopadu nějaké setkání s důchodci. Za chvilku se to nezdá, ale blíží se nám advent, tak chtěli bychom postupně vstupovat a krok za krokem jít i do nějakého normálu, abychom se nesetkávali jenom u hovoru o rozbitých střechách a o povedených nebo nepovedených rekonstrukcích, ale abychom se dokázali bavit a připomínat si i veselé, radostné, optimistické a pozitivní stránky života. Přeju vám, aby se vám to všem dařilo. Mějte se pěkně a nashledanou.